Takže dobré pozdní odpoledne, děkuji za úvod, za představení, zároveň děkuji za možnost vystoupit na této konferenci a vám děkuji, že jste se trvali až do téměř úplného konce dnešního programu i na moji teda přednášku. Já pracuji tedy taky v průhonickém vůkozu ve stejném oddělení jako mý kolegové v oddělení prostorové ekologie. Jsem krajinný ekolog, zabývám se zejména tedy modely prostorového rozšíření druhů a aplikacemi tohoto modelování v studiích biodiverzity a pak také v krajinné patologii. A o tom právě bude dnešní moje přednáška. Budu se tedy věnovat tématu invazních patogenů dřevin v České republice. Představím vám naše vybrané klíčové druhy a ukážu vám, jak vlastně predikujeme jejich potenciální rozšíření v rámci České republiky a impact na lesní ekosystémy. A pak také krátce zmíním vlastně managementová nějaká opatření. Všechno toto téma jsme tedy řešili v rámci čtyřletého projektu, v rámci programu Epsilon a i na tento projekt, který pak navazujeme v současnosti v rámci Divlandu. Tak dovolím si nejprve krátký úvod do problematiky invazních patogenů dřevin. V rámci těch invazních druhů je to pořád ještě často opomíjená skupina, avšak vyznačuje se vysokou invazivitou a potenciálně vlastně závažným dopadem na přírodní prostředí, krajinu a jsou to vlastně významní činitelé zásadně ovlivňující jak lesní ekosystémy, tak i nelesní ekosystémy a i další porosty dřevin v krajině, jako třeba břehové porosty, jak už zmiňoval kolega Zíka, tam i plíseň Olšová třeba spolupracuje s bobrem. A pak i samozřejmě se jedná o sídelní zeleň. Představují tak závažné riziko jak pro biodiverzitu, tak ekosystémové funkce, způsobí závažné jak ekologické, tak ekonomické problémy a představují vlastně velkou výzvu pro současnou ochranu přírody, udržitelné využívání krajiny, pro lesnictví. Tam si dovoluji to přirovnat k fenoménům, jako je sucho či kůrovec. Takže do současné doby vlastně bylo v České republice identifikováno zhruba 450 druhů nepůvodních patogenů rostlin. Tento graf ukazuje vlastně historický nárůst počtu introdukcí houbových patogenů způsobujících choroby dřevin a okrasných plodin. Jak vidíte, proběhly zhruba dvě vlny, jedna v 19. a na začátku 20. století a pak nyní po roce 2000. Z toho posledního sloupečku je vidět, že za posledních 20 let bylo nově identifikováno v České republice 80 druhů, navíc tedy zhruba 20% z nich je považováno za vysoce rizikové druhy, způsobují mortalitu svých hostitelů nebo mají příznivé podmínky v rámci České republiky a také se vyznačují potenciálním ekonomickým impactem. Navíc mnoho z nich je polifágních, to znamená, že mají mnoho hostitelů a tudíž vlastně to jim umožňuje snadné zdomácnění v České republice. Takže my jsme si vytyčili v rámci toho projektu čtyři hlavní cíle. Za prvé identifikovat klíčové druhy invazních nepůvodních patogenů dřevin s největším předpokládaným impactem na přírodu v naší republice. Za druhý vytvořit tedy mapový atlas jejich potenciální distribuce a impactu na lesní ekosystémy. Pak vypracovat doprovodnou metodiku, která bude obsahovat zejména teda detekci těchto organismů v přírodě a pak navrhovat nějaká vhodná mitigační a adaptační opatření.
No a za čtvrté, pak navázat užší spolupráci s institucemi v těch dvou hlavních oborech, v lesnictví a v ochraně přírody a prezentovat tedy tu problematiku, propagovat jí naše výsledky a i možné tedy aplikace v těchto dvou oborech. A tady už je teda seznám vybrali našich klíčových prioritních druhů invazních patogenů dřevin pro Českou republiku. Vybrali jsme jich nakonec 11, kterým jsme se podrobněji v tom našem projektu věnovali. A v závorce vždycky je uvedená choroba, kterou ty patogeny způsobují svým hostitelům a ty obrázky, ty fotky ilustrují vlastně typické symptomy těch chorob, které způsobují dané patogeny na svých hostitelích. Na první fotografii je to sazná nemoc kůry javoru, kterou způsobuje druh Cryptostroma corticale, na druhém obrázku pak antraknóza listů, usychání výhonů vrby, to způsobuje Coletotrichum salicis. Na třetí fotografii pak červená sypavka borovice, způsobená dotystromou septosporum. Na čtvrtém obrázku pak rakovina kmene javoru, způsobená eutypelou parazitikou. Pátý obrázek ukazuje nekrózu jasanu způsobenou voskovičkou jasanovou, předposlední fotografie grafiózu jilmu způsobenou Ophiostoma novoulmí a na posledním obrázku můžete vidět hnilobu krčku olše, právě způsobenou již zmiňovanou plísní olšovou. Tou červenou barvou jsou zvýrazněné transformery, které jsou zdomácnělé už u nás v České republice. Za transformer je považován, jsou ty nejškodlivější druhy, které zásadním způsobem poškozují porosty populace svých hostitelů a pak jsou schopny i měnit vlastně charakter, strukturu, fungování těch celých invadovaných ekosystémů. A teď bych teda krátce představila vlastně metodiku, jakým způsobem modelujeme jejich potenciální rozšíření v naší republice a impact na lesní ekosystémy. Používáme expertní modely rozšíření druhů ve spojení s geografickými informačními systémy. V případě těch expertních modelů k určování vztahu patogenu k těm vybraným prediktorům se používají data a zjištění z už provedených průzkumů, kvantitativní, kvalitativní popisy z dostupné literatury a spolu pak s interpretacemi a názory tedy odborníků. Jsou použitelné právě při modelování invazních organismů, které nejsou právě v rovnováze se svým prostředím a také, když nemáme k dispozici dostatečná data o výskytu těch patogenů, které by bylo možné využít pro statistické modelování, což je celkem častý problém u těch invazních druhů v jejich počáteční fázi invaze. No, při výpočtu těch modelů jsme postupovali ve třech hlavních krocích a pro každý ten patogen jsme spočetli tři modely a vytvořili tři základní predikční mapy. V prvním kroku jsme spočetli model pouze s abiotickými prediktory a dostali jsme mapu příznivosti abiotických podmínek prostředí pro daný patogen. Ta je celoprošná pro celé území České republiky a je využitelná jak v ochraně přírody, tak v lesnictví. V druhém kroku jsme pak spočetli model citlivosti vegetace a dostali mapu citlivosti dřevěné vegetace lesních, u některých patogenů i nelesních biotopů, soustavy Natura 2000. A v posledním kroku jsme pak spočetli celkový model se všemi prediktory, který zahrnoval jak ty abiotické, tak tu citlivost vegetace. A dostali jsme predikční mapu potenciální ohroženosti biotopů tím daným patogenem. K výpočtu jsme používali tento vážený aditivní model. No a pro dnešní přednášku jsem si jako ukázkové druhy z těch 11 vybrala tyto dva, Cryptostrom corticale a plísen s kořicovníkovou. Na nich vám právě budu demonstrovat vlastně způsob výpočtu těch modelů i ty výsledné predikční mapy.
Cryptostroma corticale pochází ze Severní Ameriky, u nás je zdomácnělý ve fázi šíření, vyskytuje se v různých lesních ekosystémech a v městské zeleni. Je to oligofág javorů a nejvíce poškozován je jím javor klen. Způsobuje, jak už jsem vám ukazovala, saznou nemoc kůry javoru a ta nemoc často propuká při nějakém stresu toho hostitele, často v horkém, suchém letním počasí. A předpokládá se tedy, že ten zvyšující se impact v současnosti souvisí s postupující klimatickou změnou. A druhým druhem, který bych vám ráda detailněji představila, je ta Phytophthora cinnamomum, český plíseň skořicovníková, ta pochází z jihovýchodní Asie. U nás tedy je hojně rozšířen, ale zatím pouze v kulturních biotopech a začíná se tedy zavlékat do lesního prostředí spolu se sadebním materiálem. Patří mezi 100 nejhorších invazních druhů na světě, je to extrémní polifág a způsobuje tedy hnilobu kořenů a krčků svých hostitelů, nebezpečný, předpokládáme, že bude zejména pro doubravy v termofytiku a zase se předpokládá, že to v jeho šíření a impact se bude stupňovat s postupující klimatickou změnou. Tento snímek shrnuje parametrizaci těch abiotických modelů, první tabulka pro Cryptostrom corticale, druhá pro Phytophthora cinnamomum. V levé části je uveden seznam prediktorů pro ten daný patogen spolu s váhami, které jsme použili při výpočtu toho modelu. V případě toho prvního patogenu jsme použili třeba roční úhrn srážek, průměrnou roční teplotu, retenční vodní kapacitu půd, tvary reliefu, orientaci svahu a ta pravá část tabulky pak vlastně uvádí transformaci těch hodnot, těch prediktorů nebo jejich kategorií vlastně na index vhodnosti na škále hodnot od 0 do 1. 0 znamená totálně nepříznivé, nevhodné podmínky a naopak ta jednička, ty nejvhodnější podmínky. Ta druhá tabulka to ukazuje totéž akorát pro tu Phytophthora cinnamomum. A potom tedy mapovým vyjádřením těch predikovaných hodnot dostaneme takovéto mapy, které ukazují vhodnost abiotických podmínek prostředí pro patogen, vlevo pro Cryptostromu corticale, vpravo pro Phytophthora cinnamomum. Na všech mapách používáme pro jednoduchost stejnou barevnou škálu od červené po zelenou, zelená vždycky znamená nejméně vhodné podmínky nebo nejnižší citlivost vegetace, až po tu červenou, která je vlastně ta nejrizikovější, kde jsou ty podmínky pro patogeny nejvhodnější, anebo pak třeba teda ta vegetace nejcitlivější k tomu patogenu. V druhém kroku jsme tedy počítali citlivost vegetace. Nejprve jsme zase na škále od 0 do 1 určili citlivost autochtonních druhů dřevin k tomu danému patogenu a na základě nich pak spočetli vlastně citlivost celých lesních biotopů k tomu patogenu. Tu jsme definovali jako průměrnou hodnotu citlivosti dřevin váženou rolí těch dřevin v biotopu, to znamená, jestli je to dominantní druh, diagnostický, či pouze jenom přítomný, obvykle v tom biotopu. Vidíte, že u té Cryptostromy corticale predikujeme nejvyšší citlivost jako z hlediska toho druhového složení dřevin u horských klenových bučin a u suťových lesů. To samé napravo pro Phytophthora cinnamomum, jak jsem řekla, už to je tedy extrémní polifág, vidíte, že těch citlivých dřevin je mnohem více a i pak teda jsme dostali při těch výpočtech i vyšší hodnoty citlivosti těch lesních biotopů v porovnání s tím oligofágním druhem Cryptostroma corticale.
Tady pak zase už mapové vyjádření citlivosti dřevinné vegetace lesních biotopů vůči patogenu, opět stejná barevná škála, jenom ještě možná upozorním na tu fialovou barvu, tak ta ukazuje lesní biotopy, kde by se podle potenciálního druhového složení neměly být přítomné ty citlivé dřeviny. A v tom posledním kroku jsme tedy spočítali celkový model, kdy jsme dali dohromady jak vhodnost abiotického prostředí, tak citlivost vegetace a spočetli jsme potenciální ohroženost lesních biotopů a tady vidíte ty výsledné predikční mapy. Horní zase pro druh Cryptostroma corticale, ta spodní pro Phytophthora cinnamomum. A ještě bych vám ráda představila tuhle tu výslednou syntetickou mapu, kde jsme pak ty mapy pro jednotlivé patogeny vlastně přeložili přes sebe, spočetli sumu a vyšla nám tahle ta syntetická mapa. Ta ukazuje tedy potenciální ohroženost lesních biotopů všemi těmi našimi 11 vybranými patogeny. A je z ní i patrné, teda, že na řadě lokalit a v řadě biotopů očekáváme kombinovaný efekt několika těch patogenů. Příkladem můžou být právě třeba údolní jasanovo-olšové luhy nebo tvrdé luhy nížinných řek. A na závěr bych vám ráda představila tedy dvě výsledné publikace z toho projektu. Prvním je mapový atlas. Tady vidíte, jak vypadá. Je volně dostupný ke stažení na této webové stránce, jak už kolegové přede mnou představovali na Speclabu. A mapy teda lze pak i detailně prohlížet online na geoportálu VUKO, zase na této druhé webové stránce. A ještě krátce tedy zmíním tu druhou publikaci, to je doprovodná metodika k tomu mapovému atlasu, opět volně dostupná ke stažení na stránkách Speclabu. No a vlastně v této publikaci najdete k těm 11 našim vybraným druhům vždycky popis toho druhu, popis choroby, kterou způsobují typické symptomy, způsob identifikace přítomnosti těch patogenů v terénu, původ a rozšíření patogenů, význam v České republice a co je důležité, pak jsou tam i naznačeny tedy možnosti ochrany a nějakých managementových opatření proti dalšímu šíření patogenů v krajině a vlastně k minimalizaci jejich impaktu na ty lesní ekosystémy. Na závěr bych jenom krátce shrnula ve třech bodech, že tedy v České republice už byl zaznamenán úbytek populací u 7 autochtonních lesních dřevin v důsledku invazí patogenů a současné trendy, tedy zvyšujícího se počtu nových introdukcí i vlastně zvyšujícího se impaktu těch již introdukovaných druhů bude z největší pravděpodobností pokračovat. Tady vidíte, z jakých důvodů. A věříme nebo doufáme, že naše výsledky můžou být využity jako přínosné nástroje, pomáhat při řešení problematiky invazních patogenů dřevin v České republice. Můžou být využity k prioritizaci území, včasné detekci těch škodlivých patogenů a včasném uplatňování opatření proti jejich dalšímu šíření a k minimalizaci jejich dopadu na ekosystémy. Ještě bych vás ráda upozornila tedy, že pokud byste si chtěli dočíst více, tak jsem i několik výtisků těch dvou publikací vzala s sebou, takže jsou vám tady volně k dispozici. Budu ráda, když si je rozeberete, kdo má o tu problematiku zájem. A tím teda už opravdu končím. Děkuju za pozornost a pokud jsou nějaké otázky, tak se budu snažit odpovědět. Děkuju velmi za zajímavou přednášku. Máme tady jeden dotaz, jestli se probíhající kůrovcová kalamita projevuje nějak na třeba struktuře nebo prevalenci tedy patogenů v těch lesních systémech, které jsou v ní asi zasažené. Mm-hmm. Tak
My tedy mezi těmi našimi vybranými nejdůležitějšími patogeny nemáme žádné, které by měly jakoby primárně hostitele smrk, takže... Jo, já myslím, že ta otázka není takhle položená. Já myslím, že je položená, jestli právě to, že ty smrkové monokultury oslabujou, nějakým způsobem mění tu strukturu patogenů vlastně v těch ostatních druhů, nebo u těch ostatních druhů. Protože jsem ji položil já, ale bylo mi trapný se zeptat napřímo, že jo, když tady máme používat mentimetr. No, takhle, tady právě je důležité jakoby při obnově těch porostů po té kůrovcové kalamitě jako vlastně mít to nebezpečí těch invazních patogenů na mysli, vědět vlastně, kde hrozí, jaké riziko, pro které hostitelské dřeviny a vlastně podle toho snažit se jako tomu přizpůsobit ten management, výsadbu těch budoucích porostů, aby jsme nějak to riziko minimalizovali. A k tomu právě dopomůže a váš výzkum, že jo? Měl by. Tak jo, děkuju moc. Myšlený. Asi nejsou další dotazy, takže Tak moc děkuju. Pardon, ještě je tady jeden. Aha. Mohly by poznatky z publikace a mapový atlas být nějak využity například rostlinolékařským portálem? Nevím, o co jde, takže otázka na vás. Aha, no, výsledky se snažíme dávat k dispozici různým institucím, jsou teda přístupné na našem portálu, v současnosti je vlastně už v běhu využití a vlastně prezentace na portálu mapovém úhlu a přiznám se teda, že s rostlinolékařema ještě jsme o tom nejednali, ale děkuju teda za podnět. Může to být náš další krok. Budeme rádi, když se co nejvíc využijí, samozřejmě. Když tak si vás tazatel najde třeba v kuloárech. Děkuju moc.